Vítejte u dalšího dílu Hej mladý vař. Dnes si uděláme česnečku po našem. Oloupali jsme si jednu cibuli, připravili jsme si oloupanou jednu palici česneku a dáme si rozehřát máslo. Tak zatímco se nám rozehřívá máslo, tak si nakrájíme cibuli na kostičky. Tak takhle máme připraveno na kostičky. Tak máslo rozehřáte, přidáme cibuli. Cibuli osmažíme. Cibulka je osmažená, přidáme tam trochu kmínu. A česnekovačem přidáme česnek. Tak česnek přidám. Trošku osmažíme. Tady máme připravený na kostičky brambory. Ty tam přidáme taky. Podlijeme vodou. Pepříme. Přidáme trochu soli. Necháme vařit. Dále si připravíme na kostky nakrájenou veku nebo chleba, nebo rohlíky, housky a osmažíme na pánvičce, aby jsme mohli přidat k česnečce. Tak, česnečka je uvařená, brambory jsou měkké. Tady máme osmaženou pěkně veku, nebo chleba, co máte. Teď tam dáme, podle počtu, kdo co má rád, tak vajíčko. Vyklepla jsem si ho do hrnku a přidáme, aby jsme se neupařili. A necháme povařit. Tak, my máme rádi na kostky nakrájený tvrdý sýr. Aj dám goudu, co se vám hodí, co máte rádi. A teď už přidáme jenom česnečku. Tak, takhle jsme si dali česnečku s vajíčkem, brambory a posypali pěkně bekou. A já vám přeju dobrou chuť.